Ahoj, zdravím z Atlanty. Jsou asi 3 hodiny ráno, já tady dělám noční focení a teďka procházím vlastně kolem budovy, hlavní budovy zpravodajství vlastně CNN, s tím, že tohle je úplně ta nejhlavnější budova. Takže CNN building, centrum CNN tady v Atlantě. To tady sídlí. Takže mějte hezky večer a od CNN posílám pozdrav. Ahoj.